Marek Macík, nejlepší hráč družstva Kanonýři Kladno. Marku, poprosím tě o krátké shrnutí zápasu. Tak za výsledek jsme určitě rádi, 3 body, tak myslím 10-1 to bylo, akorát toho gólu na konci, no, ale to se nedá nic dělat, ale jako co se týče předvedené hry z naší strany, tak už je spokojení být nemůžeme. A byly tam situace, kdy jsme vlastně měli jako hru pod kontrolou za rozhodnutýho stavu, takže to, co se týče hry, tak nic moc. Výsledek fajn a jsme rádi, že odjíždíme se 3 body. Martin Hovořák, trenér družstva Kanonýři Kladno. Martine, poprosím tě o krátké shrnutí zápasu. Zápas z naší strany ne úplně ideální. Myslím si, že ten výsledek úplně neodpovídá tomu, co se dělo na hřišti, jak to mohlo dopadnout. Byla tam řada situací, kdy vlastně České Budějovice mohly střelit nějakou branku. Naštěstí nás dneska jako velmi podržel gólman. Dorážky jsme nějakým způsobem pokryli až na ten jeden gól. A myslím si, že jsme to urvali hlavně nějakýma individuálníma dovednostma. Ta hra jako taková z naší strany nebyla to, co bychom potřebovali. Zároveň nám tam dělal problém, možná i trošku povrch. Každopádně od nás nebyl úplně optimální výkon. To, že nám tam napadaly branky, tak si myslím, že některé situace byly možná až pro nás v některých fázích trošku jednodušší, než jsme čekali, ale říkám, potřebujeme hrát trošku líp, abychom byli úspěšnější do těch dalších zápasů. Děkuji a šťastnou cestu domů. Díky. Tomáš Vehla, nejlepší hráč družstva FBC Šíři České Budějovice. Tomáši, poprosím tě o krátké shrnutí zápasu. Tak, všeobecně jsme ten zápas si myslím odmakali. Bohužel jsme na naší polovině ztráceli zbytečný balóny, dostávali jsme špatný góly a velký trápení to bylo vzadu. Když to vemu vepředu, tak kluci tam makali, dřeli naplno, ale bohužel gól nepad. Děkuji. Já děkuji. Lukáš Malý, trenér družstva FBC Šíři České Budějovice. Lukáši, poprosím tě o krátké shrnutí zápasu. No, v podstatě rozhodlo to, že jsme nebyli schopni dát gól do 58. minuty. Nějaký šance, pohošance jsme si vytvořili, ale prostě zakončení dneska vázlo a soupeř svý šance proměňoval a ačkoliv jsme jako na balonku hráli dost, tak to vůbec nestačilo a když nedáváme góly, tak nemůžeme chtít bodovat. Díky.